musíme prostě zapomenout, jak jsme dokončili ten zápas a musíme začít příští zápas lépe, no. Aspoň tak jako dneska. Co se podle vás stalo na tom začátku té třetí třetiny, kdy jste dostali druhý gol a pak právě přišla ta vyloučení a dlouhé oslabení ve třech? Tak já si myslím, že jsme zbytečně nechali dát do hry tím jejich prvním gólem. Jsme to měli pod kontrolou, měli jsme tam spoustu šancí, 2-1, dvakrát jsme ještěli sami na bránu a nedali jsme z toho nic a pak najednou jsme jim nechali dát gól a soupeř neměl samozřejmě co ztratit, nechali jsme se zbytečně vyloučit a takový zvláštní zápas, no díky bohu, že to je za námi už, no, nepříjemný. To byl asi klíčový moment zápasu, že jste ubránili právě tuhle chvíli, hodně jste tam chválili, jsem pak koukal Tomáše Plekance, když se vrátil vyčerpaný z toho oslabení na střídačku. Samozřejmě, to je jako Pleky na oslabení, to, že dává góly, to, že přihrává, to je jedna věc, ale jako když je na oslabení, tak to je něco neskutečného na naší ligu, úplně neskutečného, takže... Ale nejenom Pleky, ostatní to sehráli výborně v obránci. Měli tam minimálně dvě a půl minuty, 5-3 a my jsme to obránili, což bylo klíčové, kdyby dali góla na 4-3. Bůh ví, jak by to dopadlo. Třetina baráže je za námi, vy máte teďka dvě vítězství, velmi důležitá. Jak zatím hodnotíte ten úvod baráže? Tak myslím si, že se to dá rozdělit na dvě části. Jo. Předvedená hra, já si myslím, že jsme předváděli velice dobrou hru. Body, máme půlku z toho, co jsme mohli mít na druhou stranu. Jo. A škoda prvního zápasu Chomutově, kdy si myslím, že jsme byli lepší, nevyužili jsme těch příležitostí, kdy jsme měli spoustu příležitostí střelit góly, nepodařilo se nám to. A druhý zápas jsme nezvládli a dostali jsme jednoznačně 5-0, i když ten výsledek, nebo ta hra nebyla zase taková tak špatná na to, jak vypadá ten výsledek. A poslední dvě utkání proti Budějovicům jsme měli vždycky dobrý začátek a teď jsme si to udrželi. Máte 6 bodů, jste teď spokojený s tím průběžně druhým místem? V baráži nemůže být spokojený, dokud to neskončí, to prostě nejde, to vidím, hlavně to je hrozně únavná soutěž, jo, to je opravdu fakt, to je o fyzice, jako kdo si myslí, že to je jinak, tak tam jde o to, že i v té únavě musíš trénovat, jo, to je, jako on záleží taky, jak tomu stvu pojme a v tom si myslím, že ty Pardubice měly neskutečnou výhodu, že měly, jo, že měli 3-4 měsíce na to se fyzicky velice dobře připravit. Jo. A to myslím jako v posilovnách na ledě, jo, na těch zápasech jim moc nezáleželo, jo, a je vidět, že k tomu přistoupili výborně a proto si myslím, že i ty první tři zápasy měly opravdu krásný a skvělý nástup. Takže opravdu je to v té fyzice a teď záleží na tom, jak tomu si to veme. Jestli je potřeba trénovat během baráže anebo odpočívat. Každý má svůj styl. Děkujeme. Jo. Děkujeme.